Vážení přátelé, vítám vás u páté části studia politického islámu. Jako podklad pro toto studium nám opět poslouží literatura vydaná Centrem pro studium politického islámu Česká republika. Budeme opět čerpat z knihy doktora Billa Warnera Samostudijní kurz politického islámu. Na programu jsou tři lekce s názvy Etika, Korán a podrobení a dualismus. Lekce 10. Etika. Islámská etika nemá s naší etikou nic společného. Islámská etika je dualistická a muslimové mají jeden soubor pravidel pro sebe a jiný soubor pravidel pro všechny ostatní, pro káfiry. Káfiry je dovoleno oklamat, okrást, zavraždit i znásilnit. V islámu dokonce existuje výraz pro svatý klam takýja. Zlaté pravidlo. Právě etika islám nejvíc odlišuje od ostatních kultur. Ale dříve, než se podíváme na islámskou etiku, podívejme se na naši vlastní. Naše etika je založená na zlatém pravidle. Chovej se k druhým tak, jak chceš, aby se oni chovali k tobě. Kdo jsou druzí? Druzí jsou všichni ostatní. Neděláme výjimky na základě rasy, pohlaví, národnosti nebo náboženství. Podle našich pravidel si jsou všichni rovni před zákonem a zlaté pravidlo vede ke konceptu férovosti a rovnosti. Někdo se teď může zarazit a říct, ale neřídíme se tím vždycky. To je pravda. Zlaté pravidlo nedodržujeme stále, protože každý je poháněn dvěma protichůdnými zájmy. Na jedné straně je zájem chovat se k ostatním tak, jak by bylo žádoucí, na druhé straně je zcela sobecký zájem. Pokud se příliš zaměříme na své osobní potřeby a začneme ubližovat druhým, můžeme uvést své jednání na pravou míru tím, že si uvědomíme zlaté pravidlo. Zlaté pravidlo je totiž základem naší etiky, právního systému. Dualismus. Islám se zlatým pravidlem neřídí. Ve skutečnosti islám zlaté pravidlo úplně zavrhuje. V Koránu se o lidstvu nikdy nemluví jako o jednotném celku. Namísto toho se lidé vždy dělí na káfiry a věřící muslimy. Korán jasně stanovuje, že se muslimové mají ke káfirům chovat jinak než k věřícím a tento přístup může být velmi násilný. Rozdělení na káfiry a věřící vylučuje možnost aplikace zlatého pravidla. Islám je tedy dualistický. Má jeden soubor pravidel pro sebe a jiný soubor pravidel pro káfiry. V islámu neexistuje univerzální pojem pro lidstvo. Islámská etika se od té naší dále liší tím, že v islámu není žádný základní ideál dobrého a špatného jednání. Veškerá etika je postavena na tom, co dělal a nedělal Mohamed. Není zde proto koncept správně a špatně, ale dovoleno a zakázáno. Mohamed je považován za člověka s dokonalými mravy, každý muslim jej musí následovat a dělat a říkat to, co dělal a říkal on. Etika v islámu je dána tím, co dělal a říkal Mohamed, jeho sunou. Další části etických pravidel stanovuje Korán. Klamání. Podívejme se na islámskou etiku z hlediska klamání. Přečtěme si některé myšlenky, které nám předkládají muslimové. Cituji zde Alí al-Timirmího, mezinárodně uznávaného muslimského učence, který měl přístup do budov státní správy. Pracoval dokonce pro bývalého vedoucího personálního oddělení Bílého domu a armáda ho pozvala, aby jim přednášel o islámu. Al-Timirmí veřejně odmítal islámské násilí a říkal: muslimové dobře znají můj odmítavý postoj k terorismu a násilí na nevinných lidech inspirovaným islámem. Mimo veřejnost ale ukazoval jinou tvář. 5 dní po útoku z 11. září tuto událost prohlásil za legitimní a vyzýval ve své mešitě mladé muslimské muže,
aby zahájili svatou válku a násilný džihád. Jiný představitel islámu v USA, Abdurrahman Alamoudi, který v Pentagonu zavedl sbor muslimských kazatelů a jednal jako velvyslanec dobré vůle pro americké ministerstvo zahraničí, rovněž odmítal násilí. Jsme proti všem formám terorismu, prohlašoval. Soukromně ale získával značné množství finančních prostředků pro Al-Kaidu a byl přistižen, jak lituje, že Usáma bin Ládin při útoku na americkou ambasádu nezabil dost káfirů. V naší kultuře bychom tyto lidi nazvali lháři. V islámské etice to ale nevadí, protože tito muži praktikovali svatý klam. Když říkali tyto věci, hovořili ke káfirům. Podívejme se, co o klamání káfirů řekl Mohamed. V Medíně žil žid jménem Al-Ashraf. Al-Ashraf napsal báseň, v níž odsuzuje Mohameda, a Mohamed se v mešitě zeptal. Kdo mě zbaví Ashfara, nepřítele Aláha a jeho proroka? Jeden z muslimů řekl, že to udělá, ale o několik dní později Mohamed zjistil, že je Ashraf stále naživu. Zašel tedy za tímto mužem a zeptal se, co se děje. Muž odvětil, Mohamede, abych mohl Ashrafa zabít, musel bych lhát. Mohamed odvětil, řekni cokoliv, co potřebuješ říct. Zmíněný muslim sebou vzal několik přátel a přišel k Al-Ashrafovi a prohlásil, že už mají Mohamedových řečí dost a chtějí utéct, ale potřebují k tomu peníze a žádají ho o pomoc. Chtěli si půjčit peníze. Al-Ashraf řekl, že pokud chtějí půjčit peníze, budou muset dát něco do zástavy. Odvětili, že mu mohou přinést své zbraně, meče a nože. Al-Ashraf souhlasil. Následující noc tito tři muslimové přišli se zbraněmi, aby je odevzdali do zástavy. Přátelsky si s Al-Ashrafem povídali a navrhli mu, že se s ním projdou a prodiskutují obchod. Nějakou dobu se bavili o poezii, ale poté jeden z nich uchopil Al-Ashrafa za vlasy a řekl druhému, zabij ho. A ubodali ho k smrti. Když se vrátili zpátky, Mohamed měl ze smrti nepřítele Aláha a proroka radost. Dal jim povolení lhát, protože jednali s káfirem a tato lež pomohla islámu. Toto je dualismus v islámu. Muslim nemá lhát jinému muslimovi, ale může lhát káfirovi. Muslim může káfirovi říkat pravdu, nebo mu může lhát, pokud to bude ve prospěch islámu. Tento vzor se za Mohamedova života mnohokrát opakoval. Dělo se to tak často, že v jednu chvíli Mohamed prohlásil, džihád je klam. Beslan. Vraťme se nyní k myšlence, že islám nepoužívá násilí a podívejme se na jiný příběh, který se odehrál v jedné škole v ruském Beslanu. V této škole bylo asi 1000 lidí, včetně dětí a personálu. Muslimští džihadisté školu napadli a obsadili. Džihadisté zajali všechny děti a umístili je do tělocvičny. Několik dní je tam drželi bez jídla a bez vody. Nakonec se ruské zvláštní komando rozhodlo vstoupit dovnitř. Vypukl chaos, děti vyskakovali z oken a utíkali do bezpečí. Džihadisté je stříleli dozad. Útok pokračoval. Jakmile bylo jasné, že džihadisté ztratí kontrolu nad budovou a prohrají, uchýlili se k původnímu plánu. Měli sebou výbušniny, které umístili tak, aby se při jejich detonaci střecha zřítila na děti. Tímto způsobem jich mnoho zabili. Byl to hrozný útok, všichni muslimští učenci a imámové po něm však říkali to samé. To nebyl islám. V islámu je zakázáno zabíjet ženy a děti. To je pravda. Existují hadísy, podle kterých je zakázáno zabíjet ženy a děti. Rovněž ale existují jiné hadísy,
v níž se muslimové připravují zaútočit na jeden kmen z toho důvodu, že tento kmen není muslimský. Jinak tito lidé neudělali nic zlého. Rozhodli se zaútočit v noci a ptali se Mohameda: co když potmě uděláme chybu a zabijeme děti nebo ženy? Mohamed řekl: ty k ním také patří. Máme tu tedy rozpor. Mohamed na jednom místě říká, že zabíjet ženy a děti není přípustné, ale na jiném místě říká: zabijte je, taky k ním patří. To je dualismus. Máme vedle sebe rozporuplná fakta, ale obojí je pravda. Džihadisté si mohou vybrat, co chtějí. A co udělali v Beslanu? Rozhodli se děti zabít. Proč? Patřili k ním. To znamená, že byli káfiry. Etika džihádu. V dobách, kdy Mohamed utvářel etiku džihádu, bylo cílem káfiry zmást. Arabové měli stejně jako všichni ostatní pravidla válčení. Protože byl Mohamed Arab, očekávalo se, že bude tato pravidla následovat. Ale Mohamed je nenásledoval. Vytvořil si svá vlastní pravidla. Pokud někdo říká, že násilí nemá s islámem nic společného, připomeňme si, co Mohamed řekl v jednom z nejznámějších hadísů. Bylo mi dáno 5 věcí, které nikdo předtím nedostal. Jedna z těch věcí byla, že mu Alláh povolil šířit islám strachem a násilím. Džihád je násilí. Když tedy muslimští učenci říkají, že násilí není cestou islámu, praktikují svatý klam, který se v arabštině označuje jako takija. Sama skutečnost, že v islámu existuje koncept svatého klamu, je z hlediska etiky udivující. Uveďme ještě jiný příklad klamavého jednání v džihádu. Dnes jsme si už zvykli, že si muslimský džihadista uváže pás výbušninou, vejde do místnosti plné lidí a zabije sebe i všechny ostatní. Muslimští klerikové říkají, že to není islám, protože v islámu je sebevražda zakázána. To je pravda. V islámu je skutečně zakázáno spáchat sebevraždu. Existuje ale známý hadís, v němž Mohamed řekl, že pokud zemřete při zabíjení káfirů, půjdete přímo do nebe. Etické očekávání člověka, který se zabije při zabíjení ostatních, tedy je, že půjde přímo do nebe. Stává se z něj mučedník. V samotném výrazu mučedník vidíme rozdíl mezi západem a islámem, protože v islámu je mučedník někdo, kdo zemře při zabíjení káfirů, zatímco v našich jazycích je mučedník někdo, kdo zemře kvůli tomu, v co věří. Podívejme se na další příklad odlišnosti v etice. V současné době probíhá debata o tom, jestli je waterboarding forma mučení. Řeší se to v médiích. V islámském světě neprobíhá žádná debata o mučení káfirů, protože i Mohamed mučil káfiry. Víme to, protože existuje jeden známý příběh o tom, jak Mohamed zaútočil na jeden židovský kmen. Poté, co se Židé vzdali, vydal Mohamed rozkaz svázat jejich vůdce. Mohamed totiž věděl, že Židé mají někde zakopaný poklad. Zapálili svázenému muži na hrudi malý oheň, ale on nepromluvil. Nevyzradil tajemství. A tak Mohamed rozkázal, aby jej odpoutali a dovedli k jednomu džihadistovi, který při onom útoku přišel o bratra. Přenechal pak tomuto muži potěšení vůdce Židů zabít. Proto v islámu nejsou diskuze o tom, jestli je možné mučit káfiry. Je to suna. I Mohamed mučil káfiry. Celá pravda. Islámská etika je založená na hadísech. Uveďme si některá prohlášení o islámské etice z různých Mohamedových tradic. Muslim nesmí v obchodě podvádět jiného muslima. Muslim nesmí lhát jinému muslimovi. Muslim nesmí zabít jiného muslima. Muslim nesmí obtěžovat manželku jiného muslima.
Toto jsou prohlášení velmi dualistická, protože zmíněné jednání se týká jen muslimů. Muslim je pro ostatní muslimy bratrem. Každý, kdo zná nějakého muslima, řekne, já ale znám muslimy a oni mě nelžou a nepodvádí mě při obchodování, nechodí do práce s výbušninou a nezabíjejí ostatní ani sebe. To je dualismus. Existují dva způsoby chování ke káfirům. Je možné se k ním chovat jako k normálním lidem. Dokonce je možné použít zlaté pravidlo, pokud to pomůže islámu, ale není nutné říkat pravdu. Stejně tak ale mohou pravdu zastiňovat. Nejběžnější formou klamavého jednání u muslimů je, že zmiňují jen Korán z Mekky. Mluvit pouze o Koránu z Mekky je polopravda, ne celá pravda. U našich soudů vždy přísaháme, že budeme říkat celou pravdu a nic než pravdu. Část, kde přísaháme, že budeme říkat nic než pravdu, zabraňuje přímým lžím. Stejně důležité je ale říkat celou pravdu, protože pokud říkáme jen polovinu pravdy, je to forma lhaní. Když tedy muslim mluví jen o Koránu z Mekky, dobrém Koránu, je to určitá forma klamu. Všichni muslimové podléhají etickému kodexu, který se od našeho hodně liší. Islámská etika podporuje způsob, jakým se muslimové chovají k ženám. Je například možné ženy být. Ženám přísluší zvláštní soubor pravidel. V islámu najdeme i etický systém pro otrokářství. Mohamed byl dokonalým otrokářem. Jeho suna stanovuje všechny způsoby, jak se k otrokům chovat. Existuje etický systém pro dhýmí, podivné politické stvoření, které není úplně otrokem, ale docela určitě není ani občanem. Islámská etika je za vším, co muslimové dělají. To však způsobuje určité politické rozpory. Pokud muslim nemusí káfirům říkat pravdu, proč bychom měli zaměstnávat muslimské překladatele arabských dokumentů pro CIA a FBI? Muslimští překladatelé skládají přísahu, ale islám má velmi specifickou interpretaci přísahy, a sice, že muslim může přísahu vždy vyměnit za něco lepšího. Existuje hadís, ve kterém je to výslovně stanoveno. V tomto hadísu se však přímo neříká, co je lepší. To už je na muslimovi. Když tedy máme muslimského policistu nebo vojáka, který složil slib, že bude sloužit a chránit, může tento slib změnit. Může ho změnit, kdykoliv bude chtít. Tentýž důvod lze aplikovat na změnu politických dohod. Když nějaký muslimský národ podepíše dohodu s káfiry, může ji kdykoliv zrušit, pokud je to prospěšné pro islám. Pokud chceme s islámem spolupracovat, je nutné pochopit jeho etický kodex. Předpokládáme, že je stejný jako ten náš, ale tento předpoklad je založený na nevědomosti. Islámský etický kodex se od našeho hodně liší. Náš etický kodex se zakládá na obecném pravidle, že se ke všem lidem chováme stejně. Islámský etický kodex je založen na tom, že pro káfiry a věřící platí různá pravidla. Pokud tomuto etickému dualismu neporozumíme, nemůžeme islám pochopit. Teď si uděláme minutovou pauzu a po ní budeme pokračovat další lekcí.
Lekce 11. Korán. Korán je bez pochyby ta nejslavnější kniha na světě, kterou nikdo nečetl. Kolik znáte lidí, kteří můžou říct, přečetl jsem Korán a pochopil jsem ho? Korány jsou ve skutečnosti dokonce dva. Jakmile pochopíte, jak moc se od sebe liší, porozumíte také dualismu islámu i tomu, proč má islám ke každému tématu vždy dva příběhy. Slovo Korán je arabského původu a znamená recitovat. Podle islámu je Korán dokonalý, úplný, univerzální a konečný. Neobsahuje sebe menší chybu, neboť pochází přímo od Alláha, jediného Boha v celém vesmíru. Tvoří jej Alláhova vlastní slova. Korán byl sepsán ještě před stvořením samotného vesmíru a leží na smaragdovém stolku po Alláhově pravici. Korán v knihkupectvích. Korán, jak ho známe dnes, vytvořil nebo spíše sestavil třetí chalífa Uthman. Říká se, že muslimové začínají mluvit o tom, kolik verzí Koránu existuje a že dříve nebo později se někde objeví chyba. Uthman tedy jako nejvyšší panovník shromáždil všechny verze Koránu a předal je svému sekretáři. Ten dostal za úkol sepsat nový Korán. Když sekretář svou práci dokončil, Uthman udělal něco, co je velmi výmluvné. Nechal všechen původní materiál spálit. Položme si nyní otázku, proč nechal všechny původní texty spálit, když nechal sepsat nový Korán právě proto, že existovaly různé verze? Jelikož byly všechny zdrojové texty Koránu zničeny, mohou se dnes muslimové vychloubat, že existuje jen jedna jediná verze, přesně taková, jaká byla seslána Alláhem, a absence odlišných verzí je důkazem jeho dokonalosti. Na odchylky nalezené v biblických textech pak poukazují jako na důkaz nespolehlivosti těchto textů. Jelikož islám znamená podrobení, tvrzení, že Korán je na rozdíl od chybných textů Starého a Nového zákona, které obsahují odchylky, dokonalý, je dalším aspektem, ve kterém se mají křesťané a židé podřídit. Proč je tak těžké rozumět Koránu? Korán obsahuje 114 sůr, čili kapitol. Když Korán vezmete do ruky a prolistujete ho, rychle si všimnete, že všechny dlouhé kapitoly jsou na začátku a krátké na konci. To je způsob, jakým je Korán uspořádaný, a také jeden z hlavních důvodů, proč je tak těžké mu porozumět. Představte si, že byste vzali Korán, odřízli vazbu a zpřeházeli všechny kapitoly. Nejdelší by přišly dopředu a ty kratší dozadu. Poté byste takovou knihu nechali znovu svázat a dali ji známému se slovy. Tohle je úžasný román, to si musíš přečíst. On by se o to pokusil, ale řekl by vám, tomu nerozumím. Pokaždé, když obrátím stránku, zdá se, jako bych se vracel zpátky v čase, nebo naopak skočil do budoucnosti. To nechápu, to prostě nemá žádný příběh. Chybí tomu nějaká zápletka. A přesně tak je uspořádán Korán. Když ho ale vezmete a uspořádáte ve správné časové posloupnosti, všechno bude dávat mnohem větší smysl. Další věc, která je v Koránu matoucí, je to, že některé příběhy jsou neúplné. Každý příběh má začátek, děj a konec. V Koránu však v mnoha příbězích vstupuje do prostřed děje. Nemáte ponětí, jak celý příběh začal. A to je opravdu divné, protože Korán očividně převzal řadu příběhů z hebrejské Bible a Starého zákona, kde jsou na rozdíl od Koránu překrásně odvyprávěné. V Koránu nenajdeme jeden jediný opravdu celý příběh. Vždycky tam kousek chybí. Velmi nápadné je, jak často se v Koránu znovu opakují stále stejné věci. To vás velmi rychle unaví, když se ho pokoušíte přečíst.
Ku příkladu příběh Mojžíše a faraona se v různých obdobách opakuje 39krát. Opakování je v Koránu tak silným prvkem, že když všechna opakování odstraníte, smrskne se Korán na polovinu. Pak už z Koránu není až tak dlouhá kniha, když vezmeme v úvahu, že nemá podobný rozsah jako Nový zákon. Na příbězích v Koránu však něco nesedí. Můžeme je rozdělit do dvou kategorií. Buď to se jedná o převyprávění starých arabských nebo starých židovských příběhů o Adamovi, Noémovi, Mojžíšovi. Ty všechny můžeme v Koránu najít, pokud je znáte z hebrejské Bible a Tóry, všimnete si však, že jsou jiné. Společné mají jen hlavní postavy. V Koránu například není Mojžíšovým úkolem vysvobodit židovský národ z otroctví, namísto toho je jeho posláním donutit faraona, aby ho uznal jako Aláhova proroka. To samé platí i pro příběh o Noémovi. Celý Noémův příběh je o tom, že ho lidstvo neuznalo za Aláhova proroka a nechtěli ho poslouchat na slovo. A tak Aláh seslal na zem zkázu. Příběhy jsou tedy podobné těm ze Starého zákona, ale byly pozměněny tak, aby proklamovali jedno společné téma. Ti, kdo neuznají Aláhovy proroky, budou zničeni. Při čtení Koránu vám dojde, že velká část je věnována káfirům. Ve skutečnosti je káfirům věnováno 64% Koránu. Pak nám tedy zbývá 36%, abychom se dozvěděli, co to znamená být muslimem. Mnohá sdělení z oněch 36% se ještě k tomu opakují. Když přijdete na to, co to znamená být oddaným muslimem, není Korán zase tak obsáhlou knihou. Neobsahuje ani dostatek informací k tomu, abyste podle ní mohli náboženství islámu praktikovat. Na dílo, které o sobě tvrdí, že je tak kompletní, je až pozoruhodně nekompletní. Návod, jak být muslimem, najdeme v hadísech, Mohamedových tradicích. To Mohamed říká muslimům, jakým způsobem mají své náboženství praktikovat, a ne Aláh. Rozpory a dualismus. Další věc, které si všimne každý, kdo nepoleví v odhodlání Korán přečíst, je, že si velmi často protiřečí. Mnohdy je jeden verš neslučitelný s jiným. Podle Koránu může Aláh nahradit jeden verš jiným, lepším. U toho se na chvíli zastavme. Když je jeden verš nahrazen jiným, lepším, znamená to, že ten druhý musí logicky přijít později. Abychom se s touto kontradikcí vypořádali, musíme vědět, který verš byl napsán dříve a který později. Učenci toto chronologické uspořádání dobře znají. Korán, který najdete v knihkupectví, je uspořádán od nejdelší kapitoly po kratší. Muslimové však správné uspořádání znají také. Když se verše navzájem mezi sebou ruší, mluvíme o anulování. Nicméně anulování ve skutečnosti neruší ani neneguje žádný text, protože pokud nějaký raný verš pochází od Aláha, pak musí být pravdivý, neboť Aláh z principu nemůže lhát. Korán si sice protiřečí, ale obě strany mince jsou pravdivé. A to nám umožňuje vhled do pravé povahy islámu. Znamená to, že muslimové mohou mít dva navzájem opačné názory a oba je považovat za stejně pravdivé. To vysvětluje, proč muslimové po 11. září mohli tvrdit, že islám je náboženstvím míru. Míru milovné náboženství ale nepošle džihadisty, aby zabili 3000 lidí. To se navzájem vylučuje. Pokud jste ale muslimové, tak jste se naučili akceptovat protichůdná tvrzení a tak vás takové věci zkrátka nerozhodí, nespůsobí vám žádné vnitřní problémy. Korán je plný dualismu. Tento dualismus je v Koránu hluboko zakořeněný.
Pokud ho ale seřadíte do správné časové posloupnosti, Korán napsaný v Mekce se výrazně liší od Koránu napsaného v Medíně. Liší se do takové míry, že byste klidně mohli vzít třídu středoškoláků a za jednu hodinu je naučit, jak u náhodně vybraného verše určit, zda byl napsán v Mekce nebo v Medíně. Tyto dva Korány jsou až tak odlišné. Mekka a Medína. Raný Korán je zbožnější. Na různých místech je v něm 147krát zmíněno peklo. Z toho více než 90% tvrdí, že se káfiři smaží v pekle, protože nevěřili, že Mohamed je Alláhovým prorokem. Zbytek je v pekle pro morální prohřešky, to znamená za krádež, chamtivost a nenávist. Co nám to prozrazuje o islámském pekle? Je to politické vězení určené intelektuálnímu disentu, který nevěří, že Mohamed je Alláhovým prorokem. Většina mekánského Koránu se věnuje právě tomuto tématu. Celý mekánský Korán můžeme v podstatě shrnout do jediné věty. Mohamed je Alláhovým prorokem a jestli tomu nevěříte, budete trpět. Korán napsaný v Medíně pokračuje v té samé nenávisti ke káfirům, ale zcela novým způsobem. Peklo už se tolik nezmiňuje, protože je pro káfiry připravena z brusu nová forma utrpení. V Mekce na káfiry čeká utrpení až po smrti. V Medíně trpí již v tomto životě. Káfirové mohou být mučeni, mohou přijít o hlavu, mohou být oloupeni i hůř. Medínský Korán obsahuje nenávist ke káfirům stejně jako ten mekánský, tentokrát je tam ale navíc ještě element džihádu, díky kterému káfiry čeká utrpení a smrt již v tomto životě. To znamená, že medínský Korán je velmi politicky zaměřený. Medínský Korán představuje Mohamedův největší vynález a tím je džihád. Kromě toho také představuje nový pojem, kterým je dhýmí, politická podřízenost křesťanů a židů. Stejně tak, jako je jisté, že někdo bude mluvit o násilí obsaženém v Koránu, tak je také jisté, že někdo řekne, no dobrá, ale Korán se v ničem neliší od Starého zákona, tam je také spousta násilí. Ano. Starý zákon také obsahuje násilí, ale oproti koránskému násilí je tu jeden velký rozdíl. Násilí v starém zákoně je lokální a pouze dočasné, často namířené proti sousednímu kmeni a jen po určitou dobu. To ale neplatí o násilí v Koránu. Násilí v Koránu je univerzální a na věčné časy. Džihád bude pokračovat, až dokud poslední káfir nezmizí z povrchu zemského. Mezi lokálním a dočasným násilím a násilím univerzálním a na věčné časy je obrovský rozdíl. Přestože je džihád nazýván svatou válkou, je lepší ho popsat jednoduše jako válku politickou. Proč? Protože jediným důvodem, pro který jsou v Koránu napadáni a zabíjeni lidé, je, že nesouhlasí s tím, že Mohamed je Alláhovým prorokem. Jedná se tedy o určitý koncept a proto je džihád politickou válkou proti káfirům. Arabština. Korán je napsaný v arabštině a nejednou odkazuje na svůj arabský původ. To je zcela zřejmé. Vzhledem k tomu, že byl sepsán v arabštině ještě před samotným stvořením světa, znamená to, že Alláh je Arabem. To je důležitá součást arabské hegemonie. Jinými slovy, je arabská kultura předurčena dominovat všem ostatním kulturám. Pokud řeknete na adresu Koránu něco špatného, muslim rychle namítne, ale četl si ho v arabštině. A pak řekne, víš, Koránu nemůžeš opravdu porozumět, pokud ho nečteš v arabštině. Nad tímto výrokem se na chvíli pozastavme.
Korán o sobě tvrdí, že je univerzální. To znamená, že platí pro všechny. Arabsky ale umí číst jen zlomek populace. Koránu tedy musí být možné porozumět i v jiných jazycích než jenom v arabštině, jinak by zkrátka nebyl univerzální. Jak to tedy je? Je srozumitelný i ve všech ostatních jazycích nebo není? Jestliže Korán v ostatních jazycích srozumitelný není, pak to musí znamenat, že není univerzální. Dalším nedostatkem tvrzení, ale ty přece neumíš arabsky, je to, že arabsky v dnešní době neumí ani většina muslimů. Proto byl Korán přeložen i do jejich mateřských jazyků a oni jsou naplno praktikujícími muslimy. Mnoho muslimů v dnešní době recituje Korán v klasické arabštině, ale klasická arabština není totéž, co dnešní arabština. Jazyky se vyvíjejí a když si moderní Arab náhodou vybere nějaký verš z Koránu, bude ho schopen přečíst, ale nebude už chápat jeho význam. To je jako když současný rodilý mluvčí angličtiny čte Chaucer. Chaucer používal angličtinu své doby, ta je však dnes pro nás jen těžko srozumitelná. S rodilým Arabem, který vezme do ruky Korán, je to stejné. On také tak docela neví, o co v něm jde. I on si nejprve bude muset nechat text přeložit z klasické arabštiny do moderní. Faktem zůstává, že pokud chcete porozumět Koránu, arabština není vůbec žádnou překážkou. Naopak, Korán již byl přeložen do mnoha jazyků. Korán je konec konců dílem věnovaným káfirům a 64% je věnováno nenávisti ke káfirům a tomu, jak je nutné si je podrobit, což z Koránu činí především politický dokument a ne náboženský. Hlavní myšlenky Koránu. Co nového Korán přináší? Jsou to dvě myšlenky. Mohamed je Alláhovým prorokem a vůči těm, kteří tomu nevěří, může být praktikován džihád. Celý zbytek Koránu je nepůvodní. Obsahuje staré arabské příběhy, přepracované příběhy ze Starého zákona, některé koncepty zoroastrismu a myšlenky místního arabského náboženství z Mohamedových časů. Je zajímavé, že Korán proklamuje, že je dílem univerzálního boha, ale jeho rozsah přitom nesahá dál, než kam dohlédne Mohamed. Řešení. Až donedávna nebylo číst Korán nic lehkého. To už ale neplatí. V mojí knize Simple Korán jsou všechny verše seřazené pěkně po pořádku a do přehledných skupin, takže všechna opakování odpadají. Jeho součástí je také Mohamedův životopis a je tedy jasně vidět, že ačkoliv se Korán prezentuje jako kompletní dílo, obsahuje mnoho a mnoho věcí, které nelze pochopit, pokud nemáte přehled o Mohamedově životě. Jak bychom měli například určit, který verš má být dříve a který později? Pokud znáte Mohamedův příběh, je to snadné. To teprve Mohamedův život dává Koránu smysl. Samotný Korán je nesrozumitelný. A to přesto, že o sobě tvrdí, že je kompletní. Jeden malý příklad. Korán v jednom místě zmiňuje zničení palmového háje. Tento verš se objevuje zcela nečekaně. Pokud do Koránu přidáte Mohamedův život, bude vám to hned jasné. Mohamed dostal povoleno spálit palmový háj, protože jen několik dní předtím vedl útok proti židům. Ti měli datlový sad, který on spálil, zcela proti tehdejším válečným zákonům. Arabové ho za porušení válečných zákonů odsuzovali, a proto Korán prohlašuje, že spálení datlovníků bylo v pořádku. To je jen jeden příklad, který ukazuje, jak Mohamedův život dává Koránu smysl. Když Mohamedův životní příběh vpleteme mezi řádky Koránu, stane se z něj příběh epických rozměrů. Popisuje Mohamedův vzestup k moci od sirotka a obchodníka až po svrchovaného vládce celé Arábie,
s ambicemi na ovládnutí celého světa. Korán je velký epos. Měli byste si ho přečíst a porozumět mu. Korán byl vytvořen tak, aby vypadal složitě. V podstatě je to ale jednoduchý text, který obsahuje pouze dvě nové myšlenky. Mohamed je posledním z proroků a pomocí džihádu je možné útočit na káfiry. Hlavní myšlenkou Koránu je rozdělení lidstva na věřící a káfiry a následné vítězství islámu nad všemi káfiry. Lekce 12. Podrobení a dualismus. Islám je založen na dvou principech, podrobení a dualismu. Když pochopíte, jak tyto principy fungují, porozumíte i politické doktríně islámu. Prvním principem islámu je podrobení. To je ostatně deklarováno již v samotných slovech islám a muslim. Islám znamená podrobení a muslim je člověk, který se podrobil. Islám je řetězcem podřazenosti od Aláha jakožto nejvyšší instance přes Mohameda až po muslimy, káfiry, dhýmí a otroky. Ve Spojených státech již pomalu můžeme vidět, jak takové podřízení vlastně funguje. Nedošli jsme zatím tak daleko jako Evropa, ale muslimové sem již imigrovali a začali klást požadavky. Jako první přišel na řadu požadavek, aby americké učebnice odpovídaly způsobu, jakým oni sami učí o islámu. Žádný káfir nemá právo napsat do amerických učebnic na téma islám cokoliv kritického. Všechno musí nejdříve schválit představitelé islámu. Naše osnovy se již podřídily. Dualismus. Princip podrobení však dostatečným způsobem nevysvětluje úspěch islámu. Jeho nejmocnějším principem je dualismus. Dualismus je druhým hlavním východiskem islámu. Můžeme si ho všimnout již v tom, jak je v Koránu rozdělen Mohamedův život. Nejdříve je Mekka, kde je Mohamed náboženským prorokem, který hlásí: vy máte svou víru a já mám svou. A pak přichází Medína a s ní i džihád. Musíte se podrobit ještě v tomto životě, jinak na vás islám může útočit. Tato stanoviska si navzájem protiřečí, nicméně jsou obě stejně pravdivá. Tento dualismus vysvětluje ohromující úspěch islámu. Islám má dvě tváře, které ukazuje světu. Tvář Mekky a tvář Medíny. Medína je tváří plnou nenávisti, politickou tváří. Mekka je tou vlídnou. Mekkánský Korán se používá jako štít s teflonovým povrchem. Je to veřejná tvář islámu. O Mekce mluví muslimové pokaždé, když povídají káfirům o islámu. Právě kvůli tomuto rafinovanému dualismu je islám tak silný, protože prostě nemůžete jen tak vyskočit a odsoudit islám jako zcela násilnou ideologii. Většina muslimů je míru milovná a proto to fungovat nebude. Dualismus je to, když muslimové tvrdí, že cokoliv, co je postaveno na medínském Koránu, není skutečný islám. Usáma bin Ládin 11. září, Al-Kaida, nic z toho není skutečný islám. Jenomže dualismus v islámu znamená, že dvě vzájemně se vylučující tvrzení jsou obě pravdivá. Kamarád muslim, milý muslimský kolega v práci, a ti všichni jsou součástí islámu. Pravý islám ve skutečnosti obsahuje jak kamaráda muslima, tak Usámu bin Ládina. Pravý Korán obsahuje jak náboženský Korán z Mekky, tak politický Korán z Medíny. Když se stane něco strašného, jako bylo zničení obou věží Světového obchodního centra 11. září 2001, bombový útok v Londýně či po uliční nepokoje kvůli karikaturám Mohameda, muslimové vždycky říkají: tohle ale není skutečný islám. On to ale skutečný islám je. Oni však neprotestují, jen ho popírají.
A proč tedy neprotestují proti medínským muslimům džihadistům? Protože džihadisté je převyšují. Medínský Korán, který oslavuje válku a politickou moc, má vyšší postavení a mnohem větší váhu než Korán mekánský. Celkový pohled. O islámu musíme znát celou pravdu, nejen poloviční. Je proto zcela nezbytné pochopit princip dualismu. Pokud neporozumíte principu dualismu, mekánský Korán vás pokaždé ošálí. Podívejte se, jak princip dualismu funguje v běžném životě. Vysloužilý voják, který je zbožným křesťanem, má mezi přáteli několik muslimů. Ti mu ukázali verše z mekánského Koránu, které se mu moc líbily, a řekli: tohle je islám. On na to: to je pěkné, je to jako křesťanství, to se mi líbí. A krom toho muslimové si tak zakládají na morálce, nepijí, jejich ženy jsou velmi skromné, neholdují hazardu. Tohle musí být skutečná pravda o islámu. A tak se vydá do světa s názorem, že křesťanství a islám jsou bez problémů kompatibilní. V podstatě jsou vlastně jedna velká rodina. Díky dualismu v islámu však existuje ještě jedna pravda, ta medínská, o které ale on nic neví. Jeho západní logické myšlení mu velí: džihád je opak míru milovného islámu a proto nemůže být pravdivý, neboť já věřím mekánskému poselství míru. Dualismus islámu jej oklamal. Dualismus je v islámu všudy přítomný. Slova, která používáme, mají v islámu zcela jiný význam. Vezměme si ku příkladu slovo mír, salám. To zní opravdu dobře, ale ve chvíli, kdy pochopíte, co má islám na mysli, když mluví o míru, už to tak pěkně znít nebude. Mír v islámu nastupuje až ve chvíli, kdy se mu podrobíte. Podrobení může být dosaženo za použití džihádu. Znovu tu vidíme, jak mekánský Korán překrývá ten medínský. Čili to, jak chápeme slovo mír my, zastírá skutečnost, že podle islámu může být míru dosaženo skrze džihád. Dalším příkladem dualismu jsou práva žen. Muslimové používají frázi, že islám ženám zaručuje práva. To je sice pravda, nicméně žena má v islámu právo být bita, zdědit pouze polovinu majetku a právo na to, aby její svědectví u soudu mělo poloviční hodnotu svědectví muže. Právě tento dualismus dovoluje muslimovi dívat se na problém a vidět jenom jednu polovinu. Po 11. září muslimové protestovali: my jsme náboženství míru. Něco takového mohli tvrdit proto, že jsou zvyklí se na věci dívat z pohledu dualismu. Oni mohou akceptovat náboženství míru jako zcela pravdivé, i když jsou si vědomi, že džihád je jedním z učení islámu. Dualismus muslimům dovoluje mít učení islámu pěkně rozškatulkované tak, že se medínský Korán nikdy neplete do cesty tomu mekánskému. Hluboko uvnitř politické doktríny islámu se však nachází dualismus a káfir. Džihád od káfirů vyžaduje úplné podrobení a vyčleňuje pro ně zcela oddělenou sociální a politickou třídu. Islám dovoluje, aby ženy byly bity. Podrobení a dualismus. Islám má pro ženy a káfiry zvláštní soubor pravidel. Jak to celé funguje? Podívejme se, jak princip podrobení a princip dualismu fungují ve vztahu k různým myšlenkám islámu. Už jsme probrali islámské otrokářství a jeho základní principy. Podrobení a dualismus vysvětlují celý proces otroctví. Nic nevyjadřuje stav podřízenosti lépe než otroci. A zároveň není nikdo, kdo by byl od nás tolik oddělen jako otroci. Otroci spadají pod odlišný morální kodex. Podrobení a dualismus proto zcela vysvětlují etiku otroctví. Produktem dualismu v sociální a politické oblasti je idhýmí,
který existuje uvnitř politického systému islámu, kterému je podřízen a kterýmu věnuje obecná občanská práva. Pak tu samozřejmě máme nejdůležitější dualistický prvek v celém islámu – Meku a Medínu. Korán z Meky se musí podřídit Koránu z Medíny a dualismus tkví v tom, že tu máme dva různé Korány, které si ještě navíc protiřečí, ale zároveň jsou oba stejně pravdivé. Dualismu a principu podřízení si můžeme všimnout také v islámské etice, kde existují dva druhy pravidel. Pravidla pro věřící a pravidla pro káfiry. Politika islámu je také dualistická. Mohamed je samozřejmě vrchní dualista. Jeho život se dělí na život proroka a pozdější život úspěšného džihadisty a politika. Islám tvrdí, že uctívá jednoho jediného boha, ale ten bůh, Alláh, je bohem dualismu a zároveň bohem podrobení, kterého se má každý bát. V Koránu se více než 300krát uvádí, že se máme Alláha bát. Islám a zlaté pravidlo. Jakmile pochopíte dualismus a podrobení, nebudete už potřebovat žádnou doktrínu, protože v islámu lze pomocí těchto dvou principů vysvětlit všechno. Každý politický systém je založen na určitých základních principech. Základním kamenem našeho demokratického systému je tzv. Zlaté pravidlo. Od zlatého pravidla se odvíjejí cíle našich vlád. Je naším morálním a politickým vodítkem. Chovej se k druhým tak, jak chceš, aby se oni chovali k tobě. Zlatého pravidla užíváme jako nástroje pro hodnocení našeho chování. Když můžeme jasně poukázat na něco nespravedlivého, co ostatním ubližuje, pomocí principu zlatého pravidla to dáme zpátky do pořádku. Je to naše základní pravidlo, i když ho někdy nedokážeme dodržet. Islám zlaté pravidlo popírá, protože platí pro každého stejně, zatímco islám měří dvojím metrem. Má jedna pravidla pro káfiry a jiná pravidla pro věřící. Musíme pochopit, že mezi podrobením a dualismem na jedné straně a zlatým pravidlem na straně druhé neexistuje žádný kompromis. Rádi bychom si mysleli, že všichni spolu mohou žít v míru, ale islám takto nefunguje. Islám vyžaduje podřízenost. Mezi systémem, který chce používat zlaté pravidlo a demokracii, a systémem, který říká, že se každý musí podřídit, zkrátka není místo pro kompromis. A když se v islámu mluví o tom, že se každý musí podřídit, myslí se tím opravdu každý. Ukažme si pár příkladů z politiky. Země, kterou dnes nazýváme Afghánistánem, bývala kdysi buddhistická. Byla to míru milovná, prosperující oblast. Došlo však k invazi islámu. Dnes v Afghánistánu nenajdete jediného buddhistu, ani jednoho jediného. Poslední místo, kde v Afghánistánu zůstal buddhismus, je hluboko pod zemí v říši archeologie. Islám neúnavně pracuje, dokud mu nepodlehne celých 100% populace. Dnešní Turecko je z 99,7% islámské. A islám usilovně pracuje na tom, aby i těch zbylých 0,3% zmizelo. Za nějakou dobu v Turecku nezbyde ani jediný křesťan. Buď to emigrují, nebo přijdou o život v pouličních nepokojích. Islám se nezastaví, dokud nemá 100% nadvládu. Po celou dobu, kdy se káfiři podřizují jeho vůli, hlásá poselství z Mekky. Principy podrobení a dualismu jsou v přímém rozporu se zlatým pravidlem. Budeme se tedy muset podívat na zákony dualismu a podřízenosti. Jakmile porozumíte dualistickému principu, pochopíte, že islám pomalu ukrajuje z našich demokratických práv a svobod. Tisíciletý plán.
Islám má nad káfiry ohromující výhodu. Má plán na 1000 let. Principy dualismu a podrobení jsou jeho součástí. Dualismus a princip podrobení jsou jako gravitace. Nikdy nespí. Jsou přítomné vždy a všude. Neustále vyvíjejí nátlak. Káfiři se musí podřídit. Když ne dnes, tak zítra. Islám dokáže být velmi trpělivý. Mohamed řekl, že ve válce je trpělivost ctností. Muslimové se od něj učí a vědí, že to může chvíli trvat, než se lidé podřídí, ale islám nikam nespěchá. V Turecku to trvalo 400 let, než muslimové dosáhli 99,7%. Není kam spěchat. Můžou si dovolit klamat Evropany a tvrdit, že podporují demokracii. Slovo demokracie však používají v jiném významu, než jak ho známe my. Islám nepraktikuje skutečnou demokracii. Skutečná demokracie by znamenala, že slovo káfira má stejnou váhu jako slovo věřícího. V medínském Koránu se píše, že se to nemůže stát. Káfiři se musí podřídit medínskému Koránu. Demokracie v Turecku je tedy jenom přetvářka a podvod. Je pouze nástrojem, jak přimět káfiry, aby se podřídili. Oficiální tváří Turecka, kterou ukazuje evropským politikům, je mekánský Korán. Turecko přijde a řekne, jsme moderní stát. To je ale jen přetvářka, neboli chcete-li teflonová vrstva mekánského Koránu. Dýka medínského Koránu mezitím neustále pracuje v pozadí. Stále více křesťanů z Turecka emigruje, ostatně tak jako z Iráku, kde tvoří 3% populace a 30% emigrantů, jelikož nejsou schopni se vypořádat s podrobením. V naší zemi, která stále ještě zažívá svobodu bez dualismu a podrobování, ještě pořád věříme mekánskému Koránu. Neznáme dějiny medínského Koránu a principu dualismu. Sladké řeči mekánského Koránu se na nás valí z médií, univerzit a z úst politiků a my si myslíme, že není čeho se bát. Máme tu přeci míru milovný islám, reformovaný islám, takže můžeme jít v klidu spát. Čas pro dnešní studium politického islámu byl vyčerpán. Příště si probereme zbylé dvě lekce, slzy džihádu a právo šaria a nakonec závěr knihy doktora Billa Warnera Samostudijní kurz politického islámu. Od mikrofonu studia Kalich Svobodného rádia se s vámi loučí Ivan Votava a setkáme se zase za týden v obvyklý čas. Do té doby vám přeji příjemné dny.